Takže čau, Sandra. A čau, já jsem Nelly. A dneska vás vítáme u dalšího videa s Pokémon GO. Bude to namixovaný komentář plus třetí díl naší série Pokémon GO. A dneska... kdo nám teda dneska se objevuje? Druhý vylosovaný Pokémon. Což je... Gastly. Ano, tak. Dnes je 19. července. Ano, to nám komentuje 21 minut běží, což znamená, že je 11.21. Ano. A trvá nám až do 5 hodin odpoledne. Ano. No a máme tady i nějaké bonusy. A to vlastně zvýšený spam toho Gastlyho. Pak jedna čtvrtina snížený distance. Takže když máte 2 kila, tak chodíte jenom 500 metrů. A poslední bonus je 3 hodinové incensy. Nečekaně. Tak, a jako každý komentář tady máme exkluzivní move, útok, a když si vlastně Gastlyho evolvujete na Gengara. Ano, a to myslím během komentář a 2 hodiny po, jestli se nemýlím. Myslím, že taky. A dostanete, a dostanete exkluzivní move, který můžete získat pouze během tohoto komentář. Ano, nejde to z žádných TM nebo tak. A je to útok. Shadow Punch. Mhm, přesně tak. Dále, tady máme Community Day Box. Jo. No. Tento box máme každý community, ale řekneme si ho prostě. V tom boxu máme Elite Fast TM, máme tam 30 Ultra Bowlů, 2 incensy a 2 speciální inkubátory, takové ty, co mám ten super inkubátory. Prostě zvýší, ano. No prostě super inkubátory, no. Co na to říct. A tento balíček máme za 1280 pokécoinů. A jak už jsme řekli asi 2 komentáře zpátky, jestli se to vyplatí nebo ne, to už je jenom na vás. Jestli se ho koupíte nebo ne, jestli se vyplatí nebo ne. Ano, a teďka to máme takové ty klasické featurey. To znamená, že když si vyfotíte nějakého jakéhokoliv Pokémona, tak se vám tam může objevit Gastly a tím pádem si chytíte. A to, jestli se nemám, tak to jenom 5x, ne? Ano, to je jenom 5x. Tak každý komentář. A to se nikdy nepoužívá, protože Gastly vám to nebo to potřebuje vždy. Komunity, dej kone. No a potom tu máme opět ticket za 1 dolar a... Což je 19 korun. A vlastně umožní vám plnit speciální research, který vám zpoví. Prázek. Ano. Já třeba ticket mám. Já ne. Pouze na svůj Pokégame účet na korunu. Bohužel nemám, je to zbytečné stupovat na 2, že plnit to, to by bylo pro splně na 2. A jak vypadají shiny? No, máme tady shiny Gastlyho, Huntera i Gengara. No a ti vypadají prostě takhle. Ano, Gastly. To je co poznat? Hunter, jsem zapomněl to jméno. A Gengar. U toho Gengara to jako je takové... On už šel získal, celý duch šel, ale já nevím. Jakože to moc nepoznáš, jak řekl. To toho Gengara ne, ten Gastly, no že prostě má modrý ten místo fialové. A Hunter má modré zuby. Je to taky moc jako... A Gengar je spíš takový, že na u něho je to takže tělo má. Je světlejší prostě jenom, takový jakože vyblednější. Vychcíplejší. No. A my se přesuneme rovnou ven chytat. Ale ještě předtím se teďka přesuneme do té třetího dílu té naší série s Pokémon. Minule jsme skončili na levelu 22, 23. Já si myslím, že jsme skončili 22, něco takového. Nejsem si jistá, jak to na tom konci dílu bylo. To bylo sluchařáku, ne? 20-21 to myslím bylo. No tam jsme, tam nám padl, myslím, level 20, ne? Jestli se nemýlím. Myslím, že ano. A já jsem potom po cestě sem, kde bylo ukončení, získala level 21, jestli se nemýlím. Mm-hmm. 21, no a i v Dream Pride. Tak, já mám level 22. Já mám 24. Já to mám nějaký neposlednutý úkol. Už mám skoro level 25. A ty.
Bezbohnota. Ještě teď to bych chtěl. S úkolama, nevím, jak jsme to byli minule, ale já jsem v posledním Jump Style Research. Já jsem ještě tam. Pak Little Times ve dvojce, dneska nevím 25 a jsem s tou mám tady fakt Thousand Year Slumber, to jsem takový kázec, nebo bych chýbat. Je to možný? Pak tady mám ten Mythical Discovery, kde mám dovolat čtyři Pokémonů, kde jsem čiště, a mám dovolat čtyři Pokémonů na pětce, a poslední raz mám tady mám Dita. Teď se tady Dita, ale mám tady balon. Tady prostě na koruny není místo. Ne, připravo. A ještě, na co jsme zapomněli, co se změnilo od minula, od konce videa. Ondra si chytl Shiny Likidanga. Screen. Já jsem si chytla Shiny Eevinku. Hned chvůl. Já to bylo. Jo, vlastně to, jak jsem šel domů večer. Jo, a já jsem si pak ve svém skupu chytla Shiny Eevinu. A potom jsem si dostanil ten Pokémon Go Fest Friendship Challenge, něco tak se to jmenovalo. Jsem si říkal, když jsem pustil. Tak na konci byl Alolan Raichu a toho jsem měla 100%. A jsou tam čárky, takže my se o tom nevím. Takže jo, já jsem si právě chytla prvního shiny, tady máte screen. A je docela dobrý tří hvězdičkový a my se vám ozveme u prvního shiny od Ondry a pak se budeme průběžně ozývat asi jenom po nějakým kravinkám a tak. Ano, možná. Takže jo, Ondra si právě chytla taky svého prvního shiny, já už mám teda dva, na korunu stále nula. Máš dvě? Okay, no. A jo, nebo screen, když tak toho od druhého shiny. Musel jsem pak, no. Takže jo, je 12.54, moc toho jsme chytali, je pravda, protože Ondra zase na Community Day musí jít pryč. No bohužel, nechá to debilně, no. Hold, nebudeme to rozebírat dál. No, já mám tři shiny, screen, Ondra má jednou shiny, screen. Kdyby náhodou něco ještě chytil, tak pošlu na screen. Ano, hezky, takže na konci videa budete mít prostě, budete tady mít konečný screen, kolik jsme měli shiny, protože ano. Ještě máme asi 5 hodin chytání. 4 hodiny chytání ještě máme. Tak jo, zapomeňte dát like, odběr, jde na náš Instagram, jde na náš Discord, odběr máte jak v popisku, jak je, tak taky na banneru a na Google v informace. Ano, v kartě informace. Geniální. Mějte se krásně. Mějte se krásně a čau. Čau.